Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji za pozvání. Dvě zásadní úmluvy, které má prezident. Dodržovat ústavní povinnosti, plnění ústavních povinností, jedna. Druhá, působit jako autorita ve společnosti, která hledá a ukazuje cestu, po níž se má společnost ubírat. Pokud jde o tu první, o tu ústavní roli, v každém případě prezident by měl respektovat ústavu. Měl by ctít jeho ducha. Respekt k pravidlům, to je velmi důležité. Já nejsem velkým přítelem tvůrčího výkladu ústavy. Musím se přiznat, že jsem si v té souvislosti vzpomněl, kdyby někdo z vás jel přes obec 80 km za hodinu a zastavil policista a chtěl dát pokutu, jestli mu budete říkat, že tvůrčím způsobem vykládáte pravidla silničního provozu. Takže v každém případě respekt k ústavě. Prezident by měl také prosazovat demokratická pravidla v naší společnosti, měl by důstojně reprezentovat tuto republiku zahraničí a hájit tam její zájmy. Jsem přesvědčen, že to může dělat i bez rezignace na pilíře evropské civilizace a naší demokracie, například lidská práva. A konečně v té druhé roli prezident jako vedoucí osobnost, jako autorita, prezident by měl mít své vize. Já tomu záměrně neříkám program, protože program mají politické strany. Prezident má mít vize, bezpečný, moderní stát, který se postará i o ty slabší. Měl by mít vizi vzdělávání, vědy, inovacích, tvůrčí činnosti. Takže tohle všechno jsou naše důležité aspekty, které ve společnosti máme a ty by měl prezident akcentovat. A samozřejmě prezident by měl také podporovat demokratické soužití ve státě a měl by kultivovat politickou scénu. Myslím, že to nemusím komentovat dále. Já sám za sebe mohu říct, že pokud bych se stal prezidentem, nebudu dělat ostudu. Fakultě, takže možná bych měl tu úlohu prezidenta ve společnosti odvozovat od ústavy. Ale dovolte, abych to neudělal. Já tu úlohu prezidenta ve společnosti odvodím od něčeho jiného, a to od prezidentské standardy. Prezidentská standarda říká pravda vítězství. A já jsem moc rád, že tam toto veslo máme. Či je to veslo? Je to veslo v podstatě filozofů. Lidi, kteří už od nepaměti hledají pravdu, vzpomeňte si, učili jste se všichni, jak chodil Sokrates po Aténách, hledal pravdu, respektive kladl nepohodlné otázky a snažil se lidi učit kritickému myšlení. Víme, jak skončil. Takže jedna z těch úloh by byla vést společnost ke kritickému myšlení. Proto by měl také otvírat důležitá témata, na které třeba běžní politici, kteří vidí svůj horizont ve 4 letech, tak by jim měl tato témata připomínat a měl by být jakýmsi katalyzátorem toho, co není pro ně úplně pohodlné. Prezident by měl být také ochráncem svobody a ochráncem demokracie, pokud přísahá na demokratickou ústavu. A protože by měl ctít tedy to heslo pravda vítězí, tak by neměl lhát. Jsem přesvědčen o tom, že prezident by neměl být samozřejmě sofista, to je opak toho filozofa, a neměl by proto být loutkou mocných. Měl by se zastávat, tak jak už to bylo řečeno, lidí potřebných, a protože ti silní si vždy cestu najdou. A protože prezident, a já bych byl rád, kdybychom měli prezidenta filozofa, možná ne po 100 letech, ale po 100 letech, a když nebudu počítat, nebo už budu počítat Václava Havla, tak bych byl rád, kdyby prezident
motivoval lidi k něčemu dobrému, aby se snažil lidé podporovat tu lepší část lidské duše. A skončím a je otázka, zvolíme si takového. Tématech, na které v tom provozu politiky se často zapomíná.
prezident chci vrátit Českou republiku na mapu světa, to znamená reprezentovat ji nejenom ceremoniálně, ale velmi konkrétně zasazovat se o naše zájmy, ať už jde o podnikatele, kunštíře, vědce nebo řadové občany. Prezident by měl být názorově pevný a nakonec měl by umět naslouchat i těm, kdo mají oprávněný pocit, že je nikdo neslyší. Děkuji. Dobrý večer. Dámy a pánové, vládnout znamená sloužit. I když český prezident nemá dle naší ústavy příliš mnoho příležitostí vládnout, je tu však jeden velice důležitý aspekt. Má se snažit o sjednocování slov a činů. Já chci být garantem svobody slova. Před 28 lety jsme právě tuto skutečnost nadšeně vítali. V poslední době se ovšem svoboda slova postupně oklešťuje a právě tak, jako za dřívějšího režimu, je nezbytné uvažovat, zda mluvit pravdu, anebo obecná, nic neříkající kliše. Prezident by ve vší pokoře měl ctít pravdu a mluvit pravdu. V minulosti i současnosti osobnosti Čech, Moravy a Slezska zanechali ve světě nesmazatelnou stopu na poli vědy, průmyslu, kultury i sportu. Nejsme malí, budeme tak velcí, jak velcí se budeme cítit. Prezident nesmí rozdělovat společnost, ale ve sjednocení navazovat na světlá období našich dějin a vnášet mezi občany jiskru naděje. Mým heslem je buďme hrdí. To je moje nesporná výhoda dnes, že já vlastně na tu diskuzi nejsem připraven a proto to můžu říkat tak, jak to cítím. Když mluvím o prezidentovi, tak si řekněme, kde si lidé profilují osobu toho prezidenta v České kotlině. Je to něco mezi tatíčkem Masarykem a pánem Bohem. Čekají od něho vyřešení všech problémů. Ten prezident má skutečně ty dvě role, jak mluvili mi předřečníci, jedna je být garantem ústavnosti a naplňování svých ústavních pravomocí, ale i povinností. To znamená, i v dobách těžkých se musí chovat nejenom v rámci ústavy, v rámci dobrých morálů a zvyklostí, což je možná ještě důležitější. A na druhé straně má být tím, kdo vnese nebo dá k těm slovům, které často nadužíváme, ten správný smysl. Vlast, národ, naděje. Musí reprezentovat Českou republiku zahraničí. Nemůže to dělat sám. Jeden jsem napsal, musí to být souzvuk Černínu, Stranovky a Hradu. Nemůže si vytvářet svoji vlastní zahraniční politiku. Je součástí exekutivní moci. Musí vrátit Českou republiku tam, kam patří. Já vůbec nepochybuji o tom, že my tady, jak tady sedíme, se zhodneme na tom, že naše země patří do euroatlantického prostoru. Že naše země v této chvíli, protože nemáme žádnou jinou alternativu, patří do Evropské unie. To jsou věci, které ten prezident musí nejenom říkat, ale musí je tím svým konáním naplňovat a dávat těm lidem důvěru, budoucnost a dávat jim naději. Je tak trochu zvykem, že všichni polistopadní prezidenti poměrně aktivně vystupovali vládě a celkově politické reprezentaci.
Jak často byste se vyjadřoval by k politické situaci a případně i ke stanovisku vlády? Ten diskutatelný život, tak aby to bylo adekvátní. Nekomentovat každou hloupost, to samozřejmě, ale být aktivní. Ale já bych tady chtěl využít pravomocí prezidenta, které jsou v našem zákonu napsány. Prezident má právo navštěvovat jednání obou komor parlamentu a kdykoliv požádá o slovo, bude mu uděleno. Já si myslím, že to je nutný. Ne tam přijít jednou za čas a rozstupkovat a přeříct do těch děčatek. Já se hodně věnuju problémům lidí, kteří jsou pečující. Pečují o ty, kteří tu péči potřebují. No, je 350 tisíc nás takových lidí, nejsou vůbec vidět, nemají žádnou unii, nic takového. A pokud se staví o člověka ve čtvrtém stupni postižení, dostávají 13 200 korun. Kdyby ten člověk byl v ústavu, tak ze společných peněz bychom zaplatili přes 50 tisíc. A to požádali teda parlament, aby ten příspěvek byl zvýšený ze 13 200 korun na 19 000. A stalo se, že to přišlo do výboru, akorát, že tam nepřišlo ministryně Marksová. Tím pádem na celý volební období se ho neprojednalo a ten zákon je nedovedl. Takovýhle věci, které sleduju, na to bych se upozorňoval, prosím pěkně, věnujte se těm lidem, kteří potřebují, aby jste se věnovali, a já na to dobím. Ještě jednu doplňující otázku. Co byste momentálně komentoval teď na této vládě, vznikající vládě, minulé vládě? Já myslím, že teď v podstatě nemá prezident co komentovat, neboť máme tady vítěze voleb, je to jasný, vyhrál hnutí, tady má ono hlasu více než druhý pořadí a podobně. A je tedy jasné, že bude ústavní zvyklostí, v ústavě to není napsaný, ale bude zvyklostí. Je tady takový člověk pověřený, aby jednal o sestavení vlády. Tak prosím, jedná od toho je politiku. Já vám řeknu jenom jedno jediné. Vždycky to musí být v rámci ústavy. Nikdy bych ani slovem nepřipustil možnost, že by tu další dobu vládla vláda bez důvěry. Tak to je celý tomu, co bych mohl takhle smutit. Díky za odpověď. Marku Jušek. Když jste ohlásil svoji kandidaturu, chtěl jste být nezávislým a občanským kandidátem. Nakonec se vám dostatek podpisu 50 tisíc nepodařilo sehnat a obrátil jste se na senátory. O čem si myslíte, že vypovídá to, že jste je nakonec nesehnal? A je to krásný příklad toho, že se člověk, sice obyčejný běžný občan, může zvednout, může ohlásit svou kandidaturu, může na tom rok pracovat s pomocí dobrovolníků, může dostávat krásné dopisy lidí, kteří mají naději v to, že budou mít prezidenta, kterému věří. A pokud se takový člověk, kde má velké zázemí finanční za sebou, tak je to samozřejmě velice obtížné. Já jsem sem dal 44 tisíc podpisů a v ten moment jsem si uvědomil, že není dobré, abych to hodil za hlavu, že není dobré, abych ty lidi, kteří mě podporovali, abych je zklamal. A oslovil jsem 10 senátorů osobností, kteří měli podobný příběh. A oni uznali, že moje kandidatura má smysl a podpořili mě. Takže nebo podepsali se mě a nominovali mě. Takže to je hezký příklad toho, že i obyčejný občan může jít, může komunikovat s politiky, může je přesvědčit o tom, že by se mělo dělat to a to. A já jsem to vždycky dělal a udělal jsem to i nyní a jsem za to rád, že to vyšlo. A není to tak trochu i signál, že nevejdete možná dostatečnou podporu v prezidentské kampani, protože minule bylo potřeba přes milion hlasů pro postup do druhého kola? Tak kdyby člověk vždy uvažoval pragmaticky, tak by se možná do ničeho nepustil. A jak tady bylo řečeno, prezident má dávat naději a já mám naději toho, že člověk, když dělá a je přesvědčen o tom, že dělá věci, které mají smysl, tak mají i cenu, když prostě nevyhraje nebo nezvítězí, nebo to nedopadne. To je princip naděje. A kdybychom si hned na začátku
kladli překážky, a já jsem také v této pozici stál, tak by se člověk ničemu neodhodlal. Děkuji moc. Má další otázka bude směřovat na Pavla Fischera. Já jsem se chtěla zeptat, průzkum vám moc nedřejí, a proč jsem se chtěla zeptat, proč si myslíte, nebo jaké předpoklady máte jiné než ostatní kandidáti, a které by vás měly, díky kterým by měli voliči vás volit? O průzkumě možná někdy jindy. Tady jsem dnes jako kandidát. Co se týče důvodu, proč by mě měli lidé volit, tak hlásím, že vím, kudy se chodí na Hrad, a znám také nouzový východ. A vím, kudy se také odchází z Hradu, což může být v určitém smyslu výhodem. Kancelář prezidenta republiky jsem poznal zevnitř a vím moc dobře, jak je důležité, aby prezident měl pracovat s vládou, s parlamentem, s občanskou společností. A také si umím představit, co to je, když se Česká republika v Evropě nebo na mapě světa začíná chovat nesrozumitelně. Proto jsem se přihlásil, žijeme totiž v nebezpečné době a celá řada jevů ve světě na nás má přímý dopad. Je jenom potřeba, abychom si to uvědomili a zvolili si takové politiky, kteří dokážou nejenom prosazovat naše zájmy v zahraničí, ale dokážou také zohlednit to, co se děje venku do té domácí debaty. A jaký konkrétní krok byste učinil, aby česká zahraniční politika byla více srozumitelnější? Vynasnažil bych se, aby například Straková akademie, tedy vláda a prezident, měli společný názor na ty zásadní věci. To znamená, například bych položil otázku, co máme z toho obratu směrem do Číny, jaké jsou zisky z toho obratu směrem do Ruska. A jenom z toho srovnání bychom viděli, že to byl neproduktivní pokus o nějaké dobrodružství a je potřeba se vrátit do toho evropského proudu a zapojit nás ve spolupráci na euroatlantické. A politika, zahraniční politika je v rukou vlády. Myslíte si, že byste byl schopen na pozici prezidenta tohoto docílit? Výhoda pamětníků je, že si vzpomínají, že tato debata není nová. To znamená, že už v 90. letech tady bylo napětí mezi vládou a prezidentem a Václav Havel si s tím poradil poměrně produktivním způsobem. Vím kudy na to, aby prezident mluvil za Českou republiku a aby vláda s tím neměla problém. Děkuji za odpověď. Pane Drahoši, říkal jste, že chcete kultivovat politickou kulturu. Proč jste se chtěla zeptat, co konkrétně, jaké tři konkrétní kroky byste pro to udělal po svém zvolení? Že chci kultivovat politickou scénu, kde kultura mnohdy chybí. Mohl bych tady začít heslem ryba smrdí od hlavy, ale kultivace politické scény a společnosti je úkol nás všech. Musíme začít každý u sebe a i prezident by měl začít u sebe. Takže klíčové je podívat se na to, jak se chováme, co děláme a jak jednáme. Každý sám, pak jsem přesvědčen, že kultivace společnosti, včetně politické scény, bude mít úspěch. A něco konkrétního, co byste po zvolení udělal, řekl? Určitě bych oslovil ve svém novoročním, vánočním projevu koncem roku lidi, ale ze všeho nejdřív bych otevřel Hrad, protože Hrad je symbol, je to součást našeho státu, je to součást Prahy, je to průchozí místo a v každém případě současná situace je nedůstojná. Takže tím bych oslovil lidi, otevřel bych Hrad. Já si myslím, že stávající pravomoci jsou adekvátní. Jenom bych rozšířil o jednu věc. Aby prezident měl
možnost zákonodárné a ústavodárné iniciativy. Jenom o to bych prošlil. To znamená, prezident jako jediný z těch, jak z poslanců nebo senátorů, nemůže navrhovat zákon. A není to kvůli tomu, že máme parlamentní demokracii a ne prezidentský systém? No, vy jste se mě ptala, co bych změnil, tak toto bych změnil. Takže byste změnil systém, politický systém České republiky? Ne, pouze navrhovat, mít možnost, tak jako řadový poslanec, navrhovat zákony, které by musely být schváleny samozřejmě parlamentem, senátem a tak dále vším, jako normální návrh zákona. Protože někdy ten prezident má od té politické každodennosti určitý odstup, aby ty věci tak trošku nadhledu. A ty poslanci tam vedli a vláda zavalení prací neustále. A ten prezident přece jenom může přijít s něčím, co je nadstranické, co je, dalo by se říct, globální. Není zahlcen tou každodennosti. Dobře, děkuji za odpověď. A mám ještě jednu doplňující otázku. Vlastně od roku 2002 kandidujete jak do poslanecké sněmovny, tak i do senátu. A já jsem se chtěla zeptat, co jste konkrétně teď udělal jinak, když si myslíte, že je to opřeba prezidentská volba vyjde? Já si myslím, že to všechno ukazuje na moji houževnatost, že jsem nikdy nevzdám. A já ve svém profesionálním životě jsem vždycky na někoho ukázal, se řekl, to přece není možný, tento člověk nemůže nic dokázat. A ten člověk dokázal to úplně nejvíc. Člověk a mladí lidé, já vám to říkám, se nesmí nikdy vzdát, nikdy sklonit před osudem, bojovat, dokud to jde. Já bych jenom... Jedna z ústavních pravomocí a povinností prezidenta České republiky být vrchním velitelem ozbrojených sil. A já tomu dodávám zodpovědným velitelem ozbrojených sil. Já bych určitě nepřipustil devastaci naší obrany do stavu, který je dneska. Já vím, že prezident nemá možnost měnit rozpočet, ale má možnost vystupovat na vládě, mám možnost vystupovat v poslanecké sněmovně a můžeme mluvit hodně nahlas, samozřejmě slušně a důrazně, poukazovat na bezpečnostní rizika, která kolem nás jsou, a tímto způsobem ovlivňovat fungování, schopnost a připravenost armády České republiky. Vy si myslíte, že to je nejdůležitější úkol nebo hlavní klíčový úkol prezidenta České republiky? Je to jeden z velmi důležitých úkolů, protože já dělám 20 let v oblasti bezpečnosti a obrany a vidím, jakým rapidním způsobem se zhoršuje bezpečnost kolem nás. Velmi mi vadí, jak politická scéna o tom jenom mluví a nereaguje. A to je jedna z věcí, co bych opravdu zdůrazňoval, ale není to jediná úloha, ale jedna z úloh. Děkuji za odpověď. Všechny dobré otázky už byly. To je nevýhoda toho posledního. A já když jezdím na zahraniční konference, tak zásadně se ujišťuji, že se mezi prvním a dvěma i na tam nejedu. Je ten poslední, už to nemůže ani komentovat, a nebo to si už všechno bylo řečeno. Vy jste tady právníci, já jsem neprávník. Já to prostě neprávnickým způsobem pojmenuju. Naprvé si myslím, že to taková účelovka. Za druhé, jestliže ctíme právo, tak víme, že retroaktivita je velmi těžce a zvětě přípustná. V tomto případě si dovedu představit, protože tady politici dovedu si představit diskuzi, rozsáhlou diskuzi o tom, jestli se má rekodifikovat ten zákon, aby se precizovalo v tom zákoně, jakým způsobem se ty vlastně získávají.
protože ten zákon to nijak neupravuje a protože jsem podepsal listiny, protože když jsem nevěděl, že budu kandidovat dvěma prezidentským kandidátům, takové ty veřejné, tak jak se s těmi mými dvěma popisníka naloží, to platí, oni vůbec to neplatí. A která ta listina tom senátu, kde není datu, to je jenom ve sněmovně, protože ta sněmovna měla rozdělený ten termín stará sněmovna, nová sněmovna, které ty listiny v tam datu budou platit. To znamená, je to nesmyslná diskuse, která se vyřeší nepochybně, pokud by nám už tak soudu, tak věřím v, řekl bych, rozum toho soudu, protože by byla narušena ta svobodná soutěž způsobem, který by do budoucna zakládal prezidenty, které si nedovolání představit. To znamená, mě to naprosto nechalo chladným. Já jsem se rozhodl v úterý, takže já jsem ještě máme zrušený program, zítra si zahraju konferenci, nebudu tak kterou, aby tam nebyli všichni, zahraju konferenci, kterou se nebo se toho zrušil. Dívám se na vás, máme jistě. Tak, aby vám to nebylo líto, tak já vám můžeme ještě jednu otázku, když je poslední. Nějakou dobrou. Dobře. Nějakou pěknou. Mluvíte o sobě jako o kandidátovi s politickou zkušeností a považujete to jako jeden důkaz toho, že budete vykonávat úřad prezidenta lépe než ostatní. Nemyslíte si, že to na jednu stranu může být i velká nevýhoda mít tuto politickou historii, kterou Česká republika zná? To má nevýhodu v tom mediálním obrazu, který v podstatě ovlivňujete velmi málo, protože když někdo dělá politiku, tak je jakoby veřejná věc a nemá ani možnost se nějakým způsobem bránit, dokonce jsou judikáty a dokázal bych je najít někde, kdy veřejná osoba při takovém občanském právním sporu na ochranu osobnosti ty spory prohrává už jenom proto, že veřejná osoba poslanec musí vydržet. To znamená, já to pokládám, to beru za jednu z výhod. V situaci, které jsme, my se rozhodujeme, jestli zůstaneme v rodině těch normálních států, nebo budeme směřovat někde do druhé republiky. Ten prezident musí být opravdu velmi silná osobnost a musí znát politické řemeslo. Protože ta jeho ústavní pravomoc, kdy on jmenuje předsedu vlády, ta ústava sice zcela jasně stanovuje postup a nechává poměrně, řekl bych, velký prostor pro úvahu toho prezidenta, jak se v té kreativní choval, protože on může udělat několik kroků a dělá je. Pověření k vyjednávání není žádný ústavní krok, je to politický samozřejmě. Takže já to politické řemeslo beru jako výhodu, jenom proto, že vlastně všichni ti lidi, s kterými ten budoucí prezident bude jednat, buď jsou lidi, které se potkal, nebo se třeba potkávám dnes. To znamená, musí mít nějakou, to je to řemeslo, politika je řemeslo, to není něco, co nakoupíte, musíte si projít opravdu tím politickým bojem, abyste rozuměli těm soubojům té sněmovně, pokládám to za velkou výhodu. Proč jsem se na to ptala? Protože nás asi opomenul fakt, že jste ohlásil kandidaturu ve stejný den, jenom jsou vážný, když jste tajemní dva vydalí do vězení. Proto tady část politické historie, která se v minulosti za vaší vlády stala, proto se ptám. Musím říct, že to bylo den později. Já jsem se snažil na dnešní tiskové konferenci to věc vysvětlit a řekl jsem, že jsem to poprvé a poslední. Musím říct, že respektuju rozsudek toho soudu, přestože o něj mám více výraznou pochybnost, protože jsem v tom procesu kolem těch pandorů byl. Tak vím přesně, co potom následovalo, aby se to slovo skutečně zrušili. To znamená, ta věc se zřejmě nestala, pokud se stala tak jinak. Nicméně to nic neznamená, že já ten rozsudek respektuji. To, že můj dneska musím být bývalý nejlepší kamarád, sedí ve vězení už dneska, mě to nepřipadá úplně směšné teda. Tak to mě může mrzet, ale vzhledem k tomu, že necítím na tom procesu celém žádnou svoji vinu, tak nevím, co bych to měl říkat dalšího. Otázka, která zněla, já mám ty monarchistické pravomoci typu abolice a typu milost, když každá je v jiném režimu, milost je výhradní, ta abolice je kontrasignovaná stejně jako amnestie, mám tím určité výhrady, tak nepochybně platí, že pokud ten prezident uplatňuje nebo uplatňoval by, mělo v takovém případě, tak v těch případech, ten člověk má takovou vinu a on já v tom vězení, to si dovedu představit. Takže odpovídám na nevyslovenou otázku, na kterou jsem odpověděl včera. Nemyslím si, že tomu handicap je to samozřejmě nepříjemné, ale v té politice člověk nadělá
hodně chyb, nebo hodně chyb domělý a celá ta moje kampaně v podstatě o tom, aby obhájil svoji integritu a tu schopnost v podstatě vysvětlit ty věci a je způsobem, který uznám sám za hodně vysvětlit. Děkuji za odpověď. Nikdy jsem se nikoho nebál. Víte, proč to zmiňuji? Kvůli vašemu vyjádření na oficiálním facebookovém účtu, kdy jste ho přirovnal politikově jako Miloš Zeman a cituji hrubost vulgarit a nedostatek respektu k názorům odpůrců, tyto dva matadory české politiky spojuje a jeho nejbližší spolupracovník má jít zítra na stopě do vězení. Ta kandidatura je pro mě zkrátka špatný vtip. Já musím říct, že je to takový trošku topolánkovský status. Já si myslím, že si to s panem Topolánkem bez problémů vysvětlíme. Dobře, děkuji za odpověď. Pane Topolánku, co to dá za vás? Já si myslím, že to vzal, že nám PR-ový mák. Já si to dávám, panu profesoru Drahošovi odpustil, pokud jsem to uvedl na vámě. Prostě jsem lidi, aby dávali taky své náměty a některý z nich, který mě zaujali, jsem tam potom přidal. A mám teď odpovídat, tak já jsem tam udělal první den, jsem udělal druhý den a další 90. Rozhodně mezi těmi prvními by přece bylo to, že každý, když přijdeme do nového bytu, tak se vymaluje. No, tady by to mohlo třeba dezinfikovat, jo? Co tam mluví, a já nenávidím to jako. Já nikdy nikomu nic nedlužím, nikomu nic nesplácím, ale tady ten dluh přebírá kancelář prezidenta republiky. Dluh. Jmenovitě v tom, že je potřeba omluvit se za urážku Ferdinanda Peroutky, velkého českého lidu. A taky jeho potomku. Je potřeba zaplatit tu pokutu, omluvit se, to se musí dát první den. Další věci bych udělal, vzpomněl bych si, že tři profesory nebyly jmenovaní. Ale tady akademická obec se svým autonomii rozhodla o průhledném standardním procesu o tom, že žádná o to, aby tyto lidé byly jmenovaní profesory, myslím, že tři nebyly, takže rozhodně bych snažil se udělat co nejlepší poléčit, co nejdříve. Další věc, samozřejmě, je to klasická věc, přece ty fronty, to je přece ošklivý, než to ošklivý, tam to je taky ten neprůchodný, ale zejména to vytváří skutečný bezpečnostní riziko. Kdyby tady někdo chtěl útočit v Praze, tak zřejmě tam na hodně lípe, ty rámy by hleděl zrušit. A můžu pokračovat na další věc, já řeknu ještě jednou s dovolením, když jste řekla tři, tak já se to ještě řeknu čtvrtou. A já, jak jsem jezdil po té zemi, tak jsem zažil mnoho příběhů, které mě dojali a rozhořčili. A často se spojí s těmi, kteří pracovali celý život. A z různých důvodů, teďka důvodů, se cítí dobře, cítí se mě. A jsou to jednotlivé příběhy a proto bych celý svůj plán věnoval na zvláštní fond, který by se měl celý ožit nouzi. A jiné autority by rozhodovali o tom, když konkrétní tady zohledníme. A chtěl bych to udělat jako gesto, tam jenom jeden plat jednoho člověka. Ale jako gesto, právě ta inspirace, ostatní, třeba se ostatní přidají, třeba se někdo z vás přidá, tak to bych udělal za ten první den. Děkuji za odpověď. Marku Drošere, jste nejmladší kandidát bez politických zkušeností. Jak byste naložil s výtkou, že pro výkon úřadu prezidenta České republiky nemáte dostatečné životní i ty politické zkušenosti? Tak já
nechci někoho přesvědčovat o svých životních zkušenostech, když přišel podívat do mého životopisu, tak si myslím, že do 41 let jsem toho stihl poměrně dost ve srovnání s třeba s některými došly mé generace. A co se týče těch zkušeností, my vidíme mezi sebou řadu politiků, kteří jsou velice zkušení. A vidíme mezi sebou i řadu, ne řadu, ale i kandidáty, kteří jsou velice zkušení. A to je zkušenost, kterou já bych často označil jako pro tuto zem nežádoucí. Takže když se podíváme, řada z nás, kteří tady sedí, nemají takovou tu politickou zkušenost v tom parlamentu a to, co asi vy máte na mysli. Ale myslím si naopak, že to, že člověk přichází jako prezident, který je nezávislý, nemá ty vazby na ty nejrůznější lobbystické skupiny, na nejrůznější politické skupiny, tak může vytvořit na tom hradě opravdu férovou atmosféru a myslím si, že to prospěje této společnosti, že to prospěje jak občanům, tato férová hra, tak to prospěje i těm politickým stranám, protože doposud jsme měli prezidenty velice zkušené a viděli jsme, že vycházeli vždy z nějaké strany a dokonce byly jejími premiéry. A když se podíváme, jak to s těmi stranami skončilo a jak se oni těm stranám postavili, si myslím, že to bylo destruktivní. Takže já bych pléděval za to, abychom měli opravdu nezávislého prezidenta, který není namočen v žádných špinavostech minulých let a proto jsem taky kandidoval. Děkuji za odpověď. Jednocuje a uklidňuje společnost. Myslíte si, že jste takovým člověkem? No, proč bych měl teda? Tam se na to souvislí, protože vaše strana rozumí, její jste předsedou, skandoval společně s Národní demokracií Adama Bartoše, který byl již pravomocně odsouzen za své neonacistické projevy. Tak jsem se právě narážil na tento fakt. Tak řekl jsem před chvílí, chci být garantem svobody slova. Já mám strašně rád dodatek ústavy Spojených států, která garantuje svobodu slova. A myslím si, že by nikdo neměl za slova být nejenom zabírán, ale i odsuzován. Podívejte se třeba při té kampani Donalda Trumpa. Kdyby takovou kampaň on tady dělal, tak by nedostal by podmínku, ale byl by dokonce už ve vězení. Já jsem mluvám, ale my žijeme v USA a v České republice a opravdu tak jistí na základní právě se od Augusta. Já jsem v rozporu tyto projevy v naší právní pořádky. Já mám strašně rád ústavu Spojených států. Dělat žádné změny, než to tady my zjišťujeme, jak je to vlastně s těmi podpisy. Promiňte, ale ptal jste se mě, jak je to s těmi podpisy, co platí, co neplatí, jestli prezident může dát třikrát možnost sestavit vládu, ta naše ústava se musí změnit, ona není v pořádku. Promiňte. Chtěla zeptat pana Mínka, vaše strana ve volbách získala pouze 0,7%, což je nějaký přibližně 35 000 hlasů. Proč si myslíte, že to teď v těch prezidentských volbách vyjde? Že jenom neúspěchy ty posouvají před, úspěchy ty mohou zahodit. Já to považuji za neúspěch. Určitě budu komunikovat s občany mnohem intenzivněji, budu je více přesvědčovat o tom, že jsem hodným kandidátem. A moje vlastnost, já se nikdy nevzdávám. Já mám, jak jsem slogan, silný prezident pro těžké časy. Já nepohýbám zube, nevzdávám se a budu bojovat. A budu bojovat i o ten prezidentský post. A jaký šance to odhodujete? Tak kdybych neměl šance, tak přece do toho nejdu.
já chci být druhým kolem, tak chci vyhrát. Mým cílem je vyhrát. Děkuji moc za odpověď. Má další otázka, kde jste dělal na Mirka Topolánka. Jste to krát ne, poslední. Ještě si myslíte, že jsou voliči hloupí? Já nemám se tím, proč se na to ptát, narážím na vás rozhovor pro Euroaktiv Dubna v roce 2017, když jste řekl, že na otázku, proč si myslíte, že čeští voliči podporují a sympatizují s Andrejem Babišem, tak jste říkal, cituji, jako bývalý politik, který se nechce vrátit zpátky do politiky, na to může zodpovědět upřímně. Proč jsou voliči hloupí? Platí to stále? Já jsem si samozřejmě o té dnešní diskuzi nechal, že to diskuze, ale tuto otázku musím skutečně poděkovat. Máte se. Je to myšleno úplně jinak. Když tady kolega mluvil o tom, že na té standardě je pravda vítězí, tak my žijeme v době, kdy na té standardě by mohlo být napsáno postpravda vítězí. A dneska ty věci hodnotíme podle toho, jaké se zdají být, a nikoliv podle toho, jaké skutečně jsou, mohli uvést 150 příkladů. Žijeme v době, kdy v tom rychlém digitálním běhu, kdy ty informace běží tak rychle, že nestačí ani verifikovat. Už nejsme schopni ani dočíst kolegu v článek, protože nás zajímá titulek a fotka, a reagujeme na první dobro. Ten rozhovor se dělal na Euroaktivu, který byl speciálně o situaci v Evropě, kde jsem i v polských novinách na polské Euroaktivu kritizoval některé kroky stávající polské vlády a vytrhnul z kontextu z tohoto nového rozhovoru jednu půl větu je zrovna na právnické fakultě v situaci, kdy mám prezentovat své názory prezidentského kandidáta, nepřipadají úplně korektní. Nicméně, pokud se mě ptáte, jestli je to pravda, ano, je to pravda. Děkuji za odpověď. Já mám vysvětlit, že jsem otázky položila. Sám nejvyšší politici se svém druhém bloku, ale proč jsem položila tuto otázku je, protože říkáte v té době, že se nechcete vracet do politiky. Proč jsem vám teda prostor na to říct, jak to máte nyní? Nemíně na to reagovat, protože jsem to vysvětlil včera. Nemusím tomu vracet. Já opravdu bych se do politiky nevracel. Zasadil jsem stromy, postavil dům, splodil syny, žiju poměrně velmi šťastný život s velmi vysokým platem, velmi spokojeně, jezdím po celé Evropě a zase dělám evropskou politiku, protože primárenství města je evropská politika. A taky mám možnost jednat s těmi vrcholovými politiky právě o plynu v těch zemích, které se týkají. To znamená, co mě přivedlo k tomu, že z tohoto spokojeného života, kdy jsem opravdu odmítal všechny tlaky, které na mě byly a odmítal jsem je usilovně několik let. Přivedlo mě k tomu ta povolení situace, která tady je, přivedlo mě k tomu, že jsem opravdu v té situaci, kdy Miloš Zeman nedělá kroky, které se mi líbí a znám všechny tři prezidenty naše polistopadové nebo zásadně velmi dobře, musím říct, že toto byl určitý odborně trigger nebo nějaká rozjetka toho, že jsem o tom začal uvažovat. Teprve, když moje žena řekla, že to se mnou jde, tak jsem se rozhodl kandidovat. Bylo to takové, jak říká Václav Klaus, prostě Mirek Topolánek, nebo všichni známe. V momentě, kdy se rozhodnou, tak pak už je to 150%, takže jsem vážný prezidentský kandidát a míním vyhrát. Děkuji moc za odpověď. Pane Fischere, kterými kroky může prezident podkopat hrdost národa a čeho byste se vy nikdy nedopustil? Tak stačí zajít do Číny a říct si, že se tam chci učit stabilizování společnosti. Tím se prezident dotýká toho, co máme napsáno v ústavě. Při odjezdu z téhle cesty na místo toho, aby nastoupil do letounu, na kterém jsou výsostné znaky České republiky, kde na něj čeká vládní letka, respektive vojenční broti, tak jde vedle do komerčního letu a před udivenou delegací, která se s ním loučí, začne
čínskou stranu nastupuje do privátního četu. To si myslím, že vlastně je příklad podkopávání hrdosti ze strany nejvyššího ústavního činitele, navíc ještě prostředí, kde bychom se vlastně hrdě a sebevědomě měli umět chovat. Pánská, děkuji za odpověď. Když se přesuneme k druhému bloku, mám otázku, kterou bych ráda směřovala na všechny kandidáty. Stačí odpověď ano, ne. Může se stát, že budete udělat druhý pokus budoucímu premiére, který bude muset na druhý pokus sestavit vládu. Pověděl byste znovu vítěze voleb Andreje Babiše nebo ne? Začneme od Mirka Topolánka. Děkuji. Samozřejmě děkuji. Důležité je samozřejmě dopadnout to první kolo. Já si myslím, že pověření Andreje Babiše vyjednávání o vládě bylo logické a zde by to udělal, když jsou výjimky, každý prezident. Ta výjimka je, pokud je jasná většina ve sněmovně, tak klidně mohu pověřit i druhého na pásce, protože klíčovým úkolem toho sestavování je sestavovat většinovou vládu. Pokud by se Andrej Babišovi nepodařilo sestavit většinovou vládu v prvním pokusu, na tom druhém pokusu by byl daleko opatrnější a vyjednával by se stranami a pověřil bych toho, kdo bude schopen sestavit většinovou vládu. Ta situace je natolik variabilní a je těžce předvídatelná, že říct, jestli bych ho pověřil nebo ne, pokud by měl tu většinu, tak bych ho zřejmě pověřil, pokud by ta většina byla rozumná, teda tím myslím, že si bez nesystémových stran. Děkuji moc za odpověď. Tak já vždycky říkám, že má být pověřen vítěz voleb bez jakýchkoliv podmínek. Čili když kdo stál vítěz voleb v první šanci, nepovedlo se to, tak po druhé toho druhého na pásce. On se to zase nepovede, tak třetí pokus dostane vlastně předseda poslanecké sněmovny, což bude zase v podstatě vláda Andreje Babiše. Pokud ani třetí pokus nevyjde, tak by prezident měl rozpustit sněmovnu. Děkuji za odpověď. Pane Fischere, stejná otázka. Ano nebo ne? Ano nebo ne? V každém případě prezident by měl vracet ten politický proces do ústavního rámce. A když si podíváme na to, co prezident zatím udělal, pověřil, ale nikoli jmenoval, tak vlastně ještě v tom ústavním rámci ani nejsme. Proto bych doporučoval vyčerpat ty možnosti, které se s nimiž počítá ústava, a řídit se podle pravidel. Takže ano. Šel bych podle ústavy, tam jsou noty a my ještě v nich ani nejsme. My jsme teprve v předkroku, kdy jsme jenom někoho pověřili vyjednávání o budoucí vládě. Čili bych jmenoval a počkal bych na vyčerpání všech možností. Dobře, děkuji za odpověď. Ano, je to příliš daleko, je to příliš složité, zatím ještě nedošlo ani k vyjmenování, pouze k pověření, jak správně. Ten patronický cítma, řekl pan Tyše. Určitě by to měl vždycky dostat ten, který má největší šanci sestavit vládu, která dostane důvěru ve sněmovně. To je jako nepochybný. Ale já bych přece jenom tady zohlednil to, že tohle se mě v případě může týkat až za dosti dlouhou dobu. Že to skutečně nemůže dojít takový reální situace. Já bych tady využil toho, že soudím, že pan Babiš myslí jako obchodník. Já bych mu řekl, když něco nabízíte, prosím pěkně, to nestačí, že řeknete, já mám pěkný vysavač. Je potřeba jít dál a vědět, že ti ostatní musí mít nějaký důvod s ním takovou vládu sestavit. A my ty důvody musí mít. No. To je přece legitimní. Z jeho strany, ale je to legitimní požadovat. Já bych tedy vstoupil do toho lehce, jako prostředí, a snažil bych se ty strany sklonit k tomu, aby pokusili najít něco společného, ale to opravdu od vítěze voleb musí ostatní něco pořádně dostat. Něco, co zohlední jejich sliby ve volebních programech. Tak je to legitimní. Děkuji za odpověď.
já rád sportuji. Je nejhorší, co se vám může stát, zvláště v kolektivní sportech, když se takzvaně nepískává rovina. Vy čekáte od někoho, kdo rozhoduje, že nebude nikomu stranit a že se bude chovat transparentně a stejně. A to platí i pro prezidentovi. On je politik, ale nikdy by neměl politikat čitelně a srozumitelně. Proto v prvním kole by měl jmenovat premiérem vítěze voleb, ať vítěz voleb prokáže, že je vítězem tím, že se staví vládu a toho, která získá důvěru poslanecké sněmovny. Jestliže vítěz voleb nebude v tomto úspěšný, pak ten, kdo byl druhý, musí dostat úplně stejnou šanci. Nebudu přece jako prezident někde politikařit a dojednávat, kdo s tím a proč. Volby dopadly nějak, je to vůle občanů a já jako prezident je musím respektovat. A takhle by se měl chovat každý prezident a pokaždé, když budou volby. Protože bude čitelný a bude i jednotlivým stranám a jejím lídrům srozumitelné, jakým způsobem mají. Nevidím důvod, proč by měl být po druhé pověřen někdo, komu se to na poprvé nepodařilo. Chtěl bych k tomu dodat to, že bych nejmenoval ani pana Babiše premiérem. Pověřil bych a jmenoval bych někoho jiného z hnutí ANO. Hnutí ANO vyhrálo volby, než tedy má svého premiéra, ale myslím si, že prezident by měl dát také na tom, aby naši občané dostali premiéra, u kterého není nejmenší pochybnosti o tom, že v minulosti odváděl a tak dále a tak dále. Co totiž rozděluje tuto společnost a co tuto společnost dovedlo až do současného stavu? Velká nedůvěryhodnost politiků. A já jsem za to, abychom na politiky dali absolutní nároky, aby ti politici, kteří mají vládnout této zemi, tak ani aby na nich nebylo pokud možno co největší ani jedno svítko nějakých pochybností. Protože pokud budeme pochybovat o našich reprezentantech, tak z tohoto varazmu, který tady je, nikdy nevyhrabeme. Určitě bych se držel ústavy a ústavních zvyklostí. V dané situaci by měl zcela jistě první pokus dostat reprezentant vítězné strany, zejména zvítězovali s takovýmto odstupem. Určitě bych po něm požadoval, aby přinesl důvěru poslanecké sněmovny. Spekulovat o tom, jak by to bylo v druhém kole, případně bylo by kolo třetí, v tuto chvíli většina ve sněmovně je pro mě naprosto zásadní podmínka. Dobře, děkuji za odpověď. Pane Drahoši, co byste konkrétně udělal pro to, abyste změnil současné protiunijní nálady ve společnosti? Nejen prezident, ale i vláda a politici by měli korektně informovat všechny naše občany o tom, jaké výhody máme z členství v Evropské unii. Dámy a pánové, když na svých debatách, veřejných debatách na toto téma hovořím a vyjmenuji lidem několik zásadních věcí, které ovlivňují jejich život. Nejde jenom o to, že sem plynou peníze ze strukturálních fondů. Podle odhadů, kvalifikovaných odhadů, jsou finance, které získává Česká republika na věci, jako je testování léku, bezpečnost potravin, volném trhu a tak dále, daleko vyšší než ty strukturální fondy, které sem plynou. Tak já věřím tomu, a na těch debatách jsem si to ověřil, že pokud lidé slyší korektní, kvalifikované a
jaksi promyšlené argumenty a pravdivé argumenty pak začnou o případném Chexitu nebo něčem takovém uvažovat úplně jinak. A ještě možná jeden doplněk, neodpustím si to. Dámy a pánové, nedávno jsem četl v memoárech jednoho politika citát: Evropa má být sjednocená, ale ne jednotvárná. Ví někdo z vás, kdo ten výrok řekl? Tomáš Garrigue Masaryk. Myslím, že tím je ve vztahu k Evropské unii a k Evropě řečeno mnohé. Děkuji za odpověď. Pane Hanigu, ve svém projevu píšete, že chcete v zahraniční politice vyvažovat osud východ a západ. Co to prakticky znamená a co byste konkrétně dělal pro toho vyvažování? Historie našich zemí je houpačkou mezi rozvojem a zradou. Vždycky, když jsme se orientovali na jednu světovou stranu, jako za první republiky, na Anglii a Francii, tak to skončilo zradou a Mnichovem. Po válce zase jsme se orientovali pouze na východ. Zase to skončilo zradou a okupací. Musíme tedy vyvažovat, protože nejenom se orientovat na Evropskou unii, ale tam se musíme vrátit před Lisabonskou smlouvu, abychom se cítili, že vlastně jsme na svém, že máme právo veta, protože vlastně státy, nové státy Evropské unie v podstatě nikdy nedají dohromady kvalifikovanou většinu. A může se stát, že prostě se můžeme stát takovou určitou kolonií. A to by nemělo být, jestli já jsem Evropan, mám rád Evropu, mám hodně přátel ve všech možných zemích, ale je potřeba, abychom my si stáli na svém, aby jsme byli samostatní, aby jsme nemuseli poslouchat. A to je právě to důležité, protože my totiž víme, že svoboda se těžce získává, ale lehce ztrácí. My máme historickou zkušenost, což ty západní země nemají. A my můžeme hodně pomoct Evropě v tom, aby tu naši zkušenost využila. Já se omlouvám, vrátit se před Lisabonskou smlouvu, to znamená konkrétně co? Že by Evropská unie měla kvůli nám zrušit Lisabonskou smlouvu, nebo by bychom měli vystoupit z Evropské unie? No, já jsem pro referenda. Já jsem pro referenda. Protože lidé mají mnohdy ve své většině větší pravdu než politici. Já to chápu, ale váš názor. Vy jste opět Evropské unie. Ne. A protože nevystupovat, ale jednáním. Podívejte se, je Brexit. Teď je určitý tlak na Polsko. Je velký tlak na Polsko. Jedině historickou zkušenost Polska s Ruskem. Já to chápu, ale co znamená prakticky vrátit se před Lisabonskou smlouvu? Jedna, protože můžou být nejenom Brexity, ale Polsity, Bulgarity a tak dále, protože dneska se Evropská unie nebo staré státy Evropské unie se chovají k těm mladým, novým státům naprosto nekorektně. Třeba já vám řeknu prakticky, když bylo vedou neustále svou proti 95% naší české populace. Já chci jenom znát, co znamená vrátit se před Lisabonskou smlouvou. Nic nejasná. To je přece jednoduchý. Před Lisabonskou smlouvou měl každý stát právo veta. Prakticky, jak to chcete posouvat, kam se vrátit? No to by nám mohl usetit tady pan populace. Média diví, že volby dopadnou tak, jak dopadly. Děkuji za odpověď, že jsem vás nás, který já můžu
země až tak důležité, aby pro ně riskovali svoji bezpečnost. Máme s tím historické zkušenosti. Není tohle argument pro to, proč by se v Evropské unii právě měli zůstat a ne z ní vystupovat? Tak jestli jste to takto pochopila, já jsem to takto nepochopil. Tak mi to prosím vysvětlete. My jsme ve střední Evropě. Střed Evropy, pokud se nevyměníme kvůli na náměstí, a pro nás, jako pro země, jsou klíčoví partneři naši sousedé. My musíme dělat hlavně aktivní politiku ve střední Evropě, vycházet se svými sousedy. Proto já jsem taky deklaroval, že první země, které bych navštívil v momentě, kdyby byl zvolen prezidentem České republiky, by byli naši sousedí. A spolu s nimi hledat spolupráci i vůči současné situaci Evropské unii. Tady jste diskutovali, zaznělo, kolik peněz plyne do České republiky ze strukturálních fondů Evropské unie. To nejsou peníze Evropské unie, to jsou peníze vás všech. To jsou peníze, které my platíme. A prostřednictví... Ale nejenom my, všichni ostatní státy, pokud to bude statistiky... No, samozřejmě, daňoví poplatníci jiných států, které prostřednictví velmi složité, komplikované byrokratické mašinérie se dostávají do nějakých strukturálních fondů, ale Evropská unie žádné prostředky neprodukuje, prosím. To budou pouze občané Evropské unie. Česká republika je čistý příjem, to znamená celkově výdaje do rozpočtu Evropské unie je necelých 500 milionů korun a celkově čistá pozice vůči rozpočtu Evropské unie je 660 milionů korun. To jste šikovný pragmatik, já bych se nenechával uplácet strukturálními fondy a za to obětoval svoji suverenitu. Já jsem tady jasně říkal. Díky tomu máme zajištěnou určitou pomoc v určitých případech? Já znovu říkám, že Evropská unie nic neprodukuje, pouze redistribuje prostředky. A Evropská unie v současné době se řídí do pekla. V oblasti bezpečnosti vám to každý potvrdí. A my svojí aktivní politikou, a to je i prezidentská role, musíme se pokusit zabránit tomu, aby ta Evropská unie pekle skončila. To znamená, musíme umět sdělit svoje národní zájmy, za tyto národní zájmy umíme bojovat a já vám potvrdím, a znám to z praxe, z řady vyjednávání, když váš partner ví, čeho chcete dosáhnout, se pro něj mnohem lepší partner, i když váma třeba nesouhlasí, než když si tam naši zástupci jedou věci jenom od sebe, pak přijdou doma a tady říkají, co se nepodařilo. Takže si myslíte, že bys nám k nám ostatní státy přistupovali úplně stejně, kdyby jsme byli mimo Evropskou unii? Žiž, já jsem vůbec neřekl, že jsme mimo Evropskou unii. Já jsem říkal, že naše pozici, ale možná mluvím špatně, naše pozici v Evropské unii si musíme umět vydobnit. A musíme spolupracovat s našimi okolními zeměmi, s kterými sdílíme všechno dobré i zlé. Čili já říkám ano, buďme v Evropské unii mnohem aktivnější a bojujme za naše národní zájmy. ztrácet na své prosperitě, tak si myslím, že bude rozumné,
abychom to euro přijali. Děkuji za odpověď. Já musím říct, že každý z nás, kdo teda se věnuje aktivně veřejnému životu, tak se vyvíjí stejně, jako se vyvíjí ta situace. Já jsem byl člověk, který podepsal Lisabonskou smlouvu, přestože jsem viděl, že my budeme poškozeni. V zásadě hlavně proto, že jsem chtěl, abychom zůstali mimo evropský prostor a montovali evropský proud. Za mé vlády jsme prosadili mimo jiné Schengen, to tušíte. A byla to právě česká administrativa a moje vláda, která přesvědčila slovenskou, maďarskou a polskou vládu a Evropskou komisi, abychom stihli do toho schengenského prostoru vstoupit. Byl to velký úkol, speciální tým, který na tom pracoval řadu měsíců. Dnes, pokud nebudeme schopni chránit vnější schengenskou hranici, je Schengen jako takový ohrožen. A já musím říct, že mě tehdy slzy, když jsem poprvé jel českou hranici bez pasu, bez občanky, a bude mi strašně líto, když do tuto výhodu přijdeme, z důvodu, které jsou nastaveny. Musím říct, že moje vláda v té zahraniční politice, já se nevzám to, abych se o ní promluvil, dělala celou dobu kroků, které byly naprosto jednoznačně euroatlanticky orientované. Já jsem to pozvání do Bílého domu do ovládné pracovny dostal. Zrušili jsme víza, podepsali jsme strategickou dohodu se Spojenými státy americkými. Asi to nevíte, jsem zakládajícím členem JAGELA, které organizuje dny na to, kde chodí 10 000 lidí během soboty nedělou už 15 let. Asi nevíte, že jsem založil euroatlantickou radu, tak to do své volby. Není žádných pochyb, jaká je moje orientace v tomto směru. Co týká Evropské unie, ta v poslední době vykazuje obrovské nedostatky za prvé. Nedostatky demokracie, způsob, jakým jsou dnes tady jmenování jednotlivé orgány, autority, o tom silně pochybujete i vy, že je demokratický, je velmi významný deficit ve schopnosti řešit jakýkoliv vážnější problém, hlavně se problémy zásobné. Problém migrace přece není problém, který vyřešíme my tady doma. Ten problém migrace musí být řešen právě na té evropské, než kvůli na úrovni Spojených národů. Je celá řada problémů, které ta Evropská unie vůbec už dneska není schopna řešit, a co je horší, není ochotná ani pojmenovat. Moje kritika, já si vůbec nemyslím, že máme šanci stát v této chvíli mimo Evropskou unii, protože jsme bohužel lokalizováni v té Evropě tak, že žádnou další alternativu hodnověrnou nemáme. A z naší závislostí, speciálně na Německu a eurozóně, ekonomickou závislostí, je to ekonomický nesmysl. To neznamená, že by bylo spokojen s tím směrem, který Evropská unie kráčí. Můžeme se bavit o euro, o čemkoliv, uděláme na to někdy v tu přednášku, až ta diskuze bude opravdu, řekl bych, soustředěna na nějaký konkrétní problém. Takže není žádných pochyb, paní moderátorko, jaké je moje svědování a jaké hodnoty by prezidentské úřadu prosazovat. Děkuji, já jsem nespochybněla vaše svědování, co se pocitala. Já jsem si nevšiml. Tak lidem, že jste v Evropě, jsme nás ošiřili. Já bych chtěl říct, co v Evropě.
vizi, že Česká republika má zůstat tam, kde od počátku naší státnosti, to znamená na evropském západě. Chci, aby to bylo zřejmé. To je moje kálopevné přesvědčení. A jestli jdete o nějaký směřování, tak směřujeme tam, abychom v tom otevřeném prostoru byli co nejlepší. Aby se říkalo, s čím zase ty Češi přijdou. A já vlastně to vymítá, takový to čachářský hledisko, je to pro nás výhodný, protože tam byly ty prachy, no, proto ještě dostávám. Já si strašně přeju, abychom my byli těmi čistými pláci, protože to by znamenalo, že jsme mezi těmi nejlepšími, nejvýhodnějšími a že můžeme být na soutěži, která se takhle dokáže prosadit tom nejobtížnějším, nejsoutěživějším prostoru hrdý. A já chci ty silný lidi a hrdou zem. Děkuji za odpověď. Ale jako můžeme hlasovat o tom máli, na naše území rozmístěny.
jak ne zbraně, nebo můžeme hlasovat o tom málý zrušen ten systém letního zimního času. Já se omlouvám, že vás přerušuju, ale bys byl čas na dotazy a odpovědi. Tak, postačíte. Děkuji vám. Referendum. Ano, v zásadních věcech. Jak je třeba otázka členství v Evropské unii. My nejsme určitě o nic hloupější než občané Spojeného království, pokud měli možnost vyjádřit svůj názor. Naši občané již nejsou hloupí na to, aby mohli hlasovat o prezidentovi, tak proč by nemohli rozhodovat o klíčových věcech referendem. Čili já jsem to referendum, ale ne úplně o všem, ale opravdu o těch zásadních otázkách. Referendum může být dobrý sluha, ale také zlý pán. Myslím si, že je legitimní diskuze o tom, jestli referendum ano nebo ne, za jakých podmínek. Ukazuje se ale, že celá řada referend, které se v současné době odehrály, tak spíše tu společnost rozdělují, protože myslím si, že na složité problémy míry není otázka ano ne. A takže to je problém. Další věc je velice problematické ve společnosti, jak tady někdo říkal, kdy věříme nejrůznější společenské teorii, kdy ve společnosti můžou existovat nejrůznější propagandistické kanály, například z Ruska, které mohou zásadním způsobem ovlivňovat veřejné mínění, a to velice rychle ze dne na den. A ta změna veřejného mínění, která může být rychlá, ale může způsobit velmi vážné a zásadní důsledky pro budoucí generace, tak je problematická. A dejme si pozor, a uskočím, promiňte, dejme si pozor na to, abychom v těch referendech, že se ukazuje, že v těch referendech často rozhoduje menšina o té většině. Takže pokud referendum, tak je třeba, aby tam byla důležitá diskuze a to referendum byl nástroj, který nebude této společnosti škodit. Děkuji za odpověď. Pane Dvořáku, stejná otázka. Já bych si přišli s návrhem zákona, aby se referendum velmi zvažoval podpis, ale nakonec ano, ale dámy a pánové, referendum není jenom otázka ano, ne, je to také otázka podmínek, jaké jsou nastavené, už to zmínil Marek Hilšer. A já jsem přesvědčen o tom, že v případech zásadních kroků, například zde diskutovaného vystoupení z Evropské unie, bych dbal jako prezident na to, aby to v referendum bylo jasně stanoveno podmínkami kvorum, tedy účast, jaký by musel být výsledek 49,51% v tak závažných otázkách nepovažuji za reprezentativní výsledek. Takže referendum, obecné referendum ano, ale stanovit podmínkami jeho činnost. Děkuji moc za odpověď. Tady je prostor pro vás, pro vaše dotazy, nevím, máme čas, je to tam docela dost. A je tady pár mikrofonů, tak prosím. Úřad i s ohledem na to, jak to esteticky například působí.
otázku pro mě. Jste říkal, pane prezidente, jak bude komunikovat. Já bych chtěl znovu vrátit naší pozornosti, že hlavou našeho státu může být i žena. Jo? To je důležitý. Já myslím, že bez námi tedy to je aspoň jedna. Takže já bych se toho vzdával do pana prezidenta. A za druhé, jak má komunikovat. Já bych nechtěl zbytečně mudrovat. To je tak strašně snadné říct, chovejme se hezky, buďme dobrý. Ale to nebude fungovat. Je potřeba jednat. Je potřeba konat. To je snadné říkat, buďme kultivovaní, ale co to znamená? Já si myslím, že v prezidentský volbě to znamená být transparentní. To úplně nejdůležitější věc. Proto jsem vyzval všechny kandidáty, aby udělali to, co já, a zležitili si první majetkový přiznání, lustrační osvědčení, svoji podrobní lékařské zprávy a další dokumenty. A nemusíme říkat, že se máme kultivovat tím činem, co kultivujeme. Takhle bych to viděl s tím prezidentem, že koná a nemusí to být. Jsem přesvědčen, že je ještě důležitější než forma chování, to znamená být kultivovaný, chovat se slušně, je důležitější obsah. A obsah toho, co prezident činí. A tam opravdu ve všem, co činí prezident, musí vždy být zájem občanů České republiky. Prostě ta vlaječka, ta musí být tak klíčová, ta hlavní, a musí neustále hájit zájmy této země. A nesmí se tomu zpronevěřit, ani nesmí zradit. Ta forma je důvodná, ale obsah je ten nejdůležitější. Já jsem to řekl už ten svém úvodním slovu. Prezident by měl být oddán tomu hesu, které je na té standardě. Měl by být tomuto heslu oddán za každou cenu. Vším velkým příkladem může být Tomáš Garrigue Masaryk, který svým životem toto splňoval. Pokud si říkal pravdu i za cenu, že ho studenti vyháněli z univerzity. Později se ukázalo, že to, že říkal pravdu a že nechtěl, aby tento národ nestál na noži, tak vlastně přispělo k tomu, že mohl být založen náš stát. Takže ano, prezident by měl být v tomto pravdivý, měl by být férový a já doufám, že se nám takového podaří zvolit. Já bych byl rád, abychom už tuhle debatu uzavřeli, protože je prostě na další dotazy. Panu Janečkovi se dalo odpovědět ano, vyjmenoval jste řadu atributů, které by prezident měl mít. Souhlasím také s některými předřečníky, takže nevím, co bych tomu dál dodával. Snad jsem měl někde v televizi.
mám peněz. No, mám tolik peněz, kolik si může vysokoškolský učitel vydělat za 15 let svého působení na vysoké škole. Že peněz moc nemám. Mám hypotéku, respektive se svou ženou jsem si pořídil hypotéku, takže budu splácet. Transparentní účet můžete tady vidět, tam mám asi 298 tisíc, kdyby tam poslali občané nějaké peníze, takže nejsem ani miliardář, nejsem ani milionář, ani nějaký chudák, prostě myslím si, že peníze v životě nejsou tak důležité. Já jsem dnes přednášel studentům, říkal jsem jim, podívejte se, když budete zasnout, dělali ty filozofové, tak vlastně nepotřebujete ani jíst. Nepotřebujete ani ty peníze, to ten úžas je úžasný, úžasná věc, naplňuje vás štěstí, takže peníze opravdu nejde. Já mám 4 děti a musím je živit. Sice nejstarší syn se snaží živit sám, ale v tom roce na akademii věd, tak to s tom trošku přispívám, protože tam pozorna na velké vyskakování není, tam je v doktorantském studiu. Takže stále živím studi děti a tomu odpovídá moje finanční situace, tak se musím hodně snažit. Pane Tazotovi, znáte Google? Tam použijte Google a tam na mých stránkách zjistíte celý moje majetkový přiznání, včetně poslední garáže. No, takže tam si to můžete přečít a už si to můžete přečít celý rok. Takže, a druhá část, jestli podporuju nějaký projekty? Ano. Já teď už mám pocit, že jsem měl v životě veliký štěstí. Já jsem si to hodně natřel, ale dělal jsem šelejnice, opravdu jsem pracoval. Fakt, jako ono, přece jenom napsal jsem 9 knih a udělal jsem 12 autorství pro něj. Ale chci říct tohle, já si uvědomuji, že jsem měl štěstí, že jsem třeba byl zdravý. A vím, že spoustu lidí, kteří by byli talentovanější a pracovitější než já, byli lepší nápady. Zkrátka to nemohli prodat, protože štěstí není. A proto já se každý rok, celé, snažím zohlednit některý z nich, když příběhy jsou mimořádné. Ale vždycky jsou to lidi, kteří si sami pomoci nemohou. Jestliže mě oslovujete za lidi, kteří jsou zdraví, schopní, nápaditý, tak prosím, protože to byste vzali mladé peníze těm, kteří to štěstí neměli, když máte obrovské štěstí, se to víte vůbec podlou mnoha. Tak to bude. Mám děti na studií, manželku a ruky a i pověku. No já od roku 1966 vlastně působím v showbiznise. Dokonce i ve Velké Británii jsem pracoval se špičkovými hvězdami. Potom v průběhu těch let jsem vlastně pořád pracoval v showbiznise. Čili chudý nejsem, jsem udělovec, syna mám profesora statistiky v Americe, kamarád tady příslušného Karla Janečka, Jan. Čili nemusím se o někoho starat, mám tam i vnoučata, peníze v podstatě nejsou pro mě problémem. Já jsem myslel, jste se ptal, kolik že dáme na kampaň prezidentskou. A já říkám, ani korunu. Buď to ty lidi budou chtít zvolit, tak mě zvolí, anebo nebudou chtít a nebudu to spát penězi. To jste dělali i parlamentní volba a nedopadli jste tak úplně špatně. Tak já začnu tím transparentním účtem, který z podnikatele ještě netransparentně udělal, což je problém té banky. Mám pocit, že ráno jsme měli 125 tisíc, což je přesně 25 tisíc, kolik jsem tam vložil včera já. Takže to je velmi jednoduché. Myslím si ale, že to, co mohu říct, že máme jasný pravidla o tom, že ten zákon, to máme jasný pravidla, jak tam ty peníze bude přijímat. To vás ubezpečuji, protože já budu první, kdo bude investovat.
situace, bohužel bych slov pana Horáčka, já jsem měl taky štěstí, protože jsem vlastně 14 let si v 28. podnikal, začal jsem podnikat v roce 1991 a po celou tu dobu, když to bylo, to bylo horší, jsem vydělával na sanitě peníze. Ty posledních 5 nebo 6 let musím tím říct, že opravdu dost. Umožnil nám, samozřejmě jsem zadlužený, protože ten politik ten nic nemá, takže jsem postavil se nul, protože něco méně 30 milionů korun mám na mě hypotéku, kterou nemám splacenou. Jsem spoluvlastníkem společnosti, která vlastní můj byt, která vlastně jde být ve Špidlu, všechno je to zatíženo úvěrem. Na účtu mám tolik peněz, abych mohl platit všechny celé to investo, pohledně vysoké, odhaduju, že na těch účtech asi třech můžu mít tak řádlo nějaké 3-3,5 milionů korun. Musím říct, že vzhledem k tomu, že jsem se rozvedl a mám ale 4 děti, mám 4 vnuky, poměrně velká parta, tak nemám pocit, že to je nějaké vystrachování a když jsem šel do politiky, tak jsem tím finančně utrpěl. Už v roce 1996 jako generální ředitel, když jsem odešel z funkce generálního ředitele a šel jsem do senátu na ty peníze, které tam byly, takže podezřívat mě svou, že politiku dělám na peníze, které je. Prostě si nevážili tradice TG Masaryka,
který pozval Kulečníka, aby ten hrad zvelebil a tak dále. My máme nejkrásnější sídlo prezidenta nebo vůbec hlavy státu na světě. Nevzdával bych se to. Buď můžeme prezidenta sestěhovat z hradu dolů, anebo hrad otevřít. Otevřít veřejnosti, aby se stal součástí města, aby byl organickým místem, kam lidé chodí a kde mohou také spočinout. Čili té otázce rozumím i tak, že k tomu můžeme udělat opačně. Otevřme hrad, aby byl pro všechny. Ostatné není to místo, ostatné je to, jak se vám pracuje. Vůbec je důležitý. Myslím si, že kolegové řekli něco, s čím opravdu třeba souhlasím, ostatně jsem to zařadil už v létě, je to současný slibu. Hrad je potřeba opravdu změnit to z pevnosti, přátelé se tam potřebuje. Já jsem v Hodoníně mi řekl, že už není koncert mladých vážných jako už tam bývalé Praze, že se to přestěhovalo jinam, abych to vrátil. To Míšo by chtěl vrátit, nebo ne, iniciovat své pole, tak aby to žilo, ať se tam prolíná to klasický, s tím nejnovější, dynamický. A jedinou věc bych řekl pánu. Ti, kteří tam vedou mateřskou školku, za mnou přišli a říkali, prosím vás, jestli se tam dostanete, slyšte nám. My bychom s těmi dětmi chtěli chodit do toho parku jako jistý. A to je důležité. Myslím si, že sociální lány by měly být otevřený všem neběžným. Já bych si dovolil rozlišit sídlo prezidenta a místo, kde by se měl prezident být, tak kde by se měl pohybovat. Sídlo určitě na hradě, protože tak si to přáli naši předkové a já si myslím, že takových kotrmelců jsme v minulosti už dělali více a opravdu bych neměnil. Druhá věc, chce-li prezident vědět, co se lidi myslí a měl by to vědět, tak se mezi nimi musí pohybovat a to nepozná na hradě. To pozná tím, že bude velmi často navštěvovat lidi a bavit se s nima. Kromě zahraničních starostí, které mám na starosti, musí více vnímat názory lidí. A k hradu bych si dovolil ještě jedno, mě opravdu velmi mrzí, že je to dneska taková pevnost. Já když jsem studoval, jsem na tom matematicko-fyzikální fakultu, hlavní sídlo jsme měli na Malostranském náměstí, byl jsem na koleji Hvězda, když jsem měl do školy, tak jsem měl z Litvichu tramvají na Pražský hrad a Pražským hradem jsem procházel, šel jsem do školy přes Nové zámecké schody a mě opravdu bere čert, když vidím ty fronty těch studentů, těch lidí, kteří tam dneska jsou a já bych vlastně ani do školy nemohl chodit. Takže to si myslím, že je jedna z věcí, která se opravdu musí změnit okamžitě. Myslím si, že prezident by neměl mít maximální kouku a že by měl mít opravdu civilní a já bych takový chtěl být. Měl by být mezi lidmi, pokud možno co nejčastěji, měl by být v kraji. Ale nemyslím si, že by prezidentská kancelář měla být nikde jinde, než na Pražském hradě. Takže já bych ta kancelář tam nechal, protože přece jenom něco symbolizuje. Proto jsem řekl, že bych na 1. července, kdyby se stal prezidentem, už jsem to někde říkal, uspořádal den dětí, aby tam všichni přišli a užili si ten Pražský hrad. Prezidenta, musím říct, že jsme ve svém týmu nebo mentálnímu jsme uvažovali také o hradu, jestli by nemělo smysl zcivilnit prezidentský úřad tím, že ten jeho záběr bude přesunit někam jinam. Radili jsme se i s odborníky z hradu kvalifikovanými a shodli jsme se všichni na tom, že tradice v tomto případě se nemají měnit. Důvody, které tady byly zmíněny, například pan Topolánek zmínil, proč a jaké problémy by to vyvolalo. Takže já jsem v tomto případě zastáncem tradic a sídlo prezidenta bych ponechal na hradě. O té
generálního radu jsem mluvil a mluvím o tom, kdy už objevám letošního roku. Takže